Nazdar lidi, já vás vítám u tady toho menšího videa, který vlastně má nalákat na kampaň jednoho Mission Makera právě od 417. Budeme hrát, jak, bude se hrát, jak vidíte tady za CSAčko. A bude to kampaň teda z období Československé republiky, tudíž první republika. A toto téma bych třeba chtěl mít na kanále, a protože líbí se mi a hej, je to kus třeba i naší historie. A mám tady sebou toho Mission Makera a ten nám jaksi poví, co něco o té kampani. No. Tak já teďka odmutu a nastane takové menší interview. Tak, Angelo, vítej tady u mě. Zdravím. Dobře, tak můžeme asi začít. Yes, yes. Tak, popiš mě a divákům v krátkosti tvoji kampaň. Vlastně moje kampaň se bude zaobírat zářím roku 1938, jak všichni teda z české a slovenské komunity, anebo z českého a slovenského státu známe, je to období mobilizace a následného obsazení sudetského území Němcemi. A kampaň i mise sami o sobě budou koncipovány od začátku mobilizace i období předcházejícím, které předcházelo například mobilizace letectva a tak dále. A bude to teda od nějakého 15. září až do konce října roku 1938. Bude to z části pravdivé, z části fikce, jelikož v té dané chvíli se vlastně po 30. září to bude fikce z důvodu toho, že potom jsme se vzdali, ale já to chci udělat tím způsobem, že začali bychom se bránit. To je asi všechno krátkosti. OK. Tu fikci kvůli tomu, že třeba arma i, viď? Ano. Velké důvody, které používáme, ale i tomu, že jsme se prostě vzdali v tu chvíli. Ne jako vzdali, ale pokusili jsme se zachránit. Ano. Jakým stylem chceš svoji kampaň prezentovat? Bude to velké části roleplay mise a kampaň samozřejmě, kde vlastně chci poukázat na to, že třeba i mělo cenu se bránit, bohužel víme, že by to bylo, když to tak bohužel řeknu, velký krivák a z velké části by se neubránili, ale že prostě prezentovat chci to, že ČSA, že ta naše armáda v tom období nebyla vůbec špatná a nemáme se na co stydět. Ano, ano. Chtěl bys tou kampaní na něco poukázat, popřípadě něco připomenout? Určitě poukázat a dokonce s ním vysoce se budu sympatizovat a inspirovat dané kampani. Jsou vojenské fikce od pana Denka, jestli je tady někdo zná, tak a pokud neznáte, tak doporučuji přečíst. Kde krásně někdy až teda moc bohemsky poukazuje, jak by to vypadalo, kdyby jsme se začali bránit. A samozřejmě chci připomenout nejen 100 let od založení republiky, ale i 80 let od toho osudového září. To asi vše. Dobře. Ještě budeš ve své kampani zmínit nějaké slavné osobnosti z té doby? V kampani se bude několikrát zmiňováno určitě jméno Jaroslava Krejčího jako velitele vlastně všech ozbrojených složek. Uslyšíte několikrát jméno i samotného Edvarda Beneše nebo samotného Adolfa Hitlera. Bohužel tyto osobnosti se v dané kampani nebudou začleněni, ale jejich slova a jejich činy budou poukázány v celé kampani. Například tam můžeme najít pak i zmínky o generálu Gajdovi, dokonce o pár německých generálech, ale ty jména sdělovat nebudu. To bude překvapení dané kampani. Rozumím ti.
Ještě na jaké frakce ve tvé kampani se můžeme těšit? Samozřejmě můžeme se těšit na frakce armády Československé republiky. S tím, že tyto frakce budou v kampani rozděleny na polovojenské, což je například finanční stráž, za kterou se teda jedna mise v dané kampani bude odehrávat. Vlastně finanční stráž byla se skupení vojáků, četníků, finanční stráže a vlastně tyto všechny jednotky dohromady, se tam trošku zamotal, tvořily jednotky SOS, za které se bude taky náhle solidně hrát. Pak tam bude samozřejmě jednotky armády Československé republiky, které budou prezentováni pěchotou, budou prezentováni svými jednotkami obrněné vozby, což je vlastně tanky. A budeme tam následovně vidět i pár jednotek Freikorpsu, což je vlastně pátá kolona Německa v Československu v té době, takže to budou vlastně ozbrojení civilisté a jednotky SS a jednotky Wehrmachtu, které budou útočit na tu danou oblast, kde se ta daná kampaň bude odehrát. To je za mě asi vše k tady tomu. Jo. Této otázce. Mhm. Tak jo. Děkuju, že jsi nám tady o tomhle mohl pohovořit. A jak sami vidíte, máte se na co těšit. Tímto se s vámi loučíme a nazdar.